Přesně před 29 lety opustila vojska Sovětského svazu kasárna ve Frenštátě pod Radhoštěm, po pádu komunismu jako první v Evropě. Událost si přímo na místě připomněli i někteří účastníci jednání s velením posádky. Jak to v tehdejších kasárnách vypadalo, vzpomínal také iniciátor piety Dalibor Norský. Oni mě vodili hlavně tam, kde byla spousta tanků. Vážení, tady bylo tanků, tady byly obrovské plechové železné haly, které byly nabity tankama a nabity protiletadlovými dělama. A co jsme taky viděli, já jsem to viděl, byly tady taky rakety země-vzduch. Tady s tím arzenálem, co tady byl, tady by dobili celou Moravu, ne jen Frenštát. Do Frenštátu Sověti přijeli v roce 1969 v rámci takzvané mezinárodní pomoci po Pražském jaru a pobývali tady téměř 21 let. Vojáků a rodinných příslušníků bylo v tehdy 11-tisícovém městě kolem 4,5 tisíc. O tom, že by mělo vojsko opustit kasárna, jednali členové občanského fóra se zástupci sovětského velení. Trošku se člověk cítil stísněně. Protože jsme opravdu nevěděli, do čeho jdem. Nebylo to ze začátku vůbec lehké. Bylo to tupé takové, víte, nešlo to, drhlo to. Jak jsme něco řekli, okamžitě oni protestovali proti tomu, že odsun vojsk není takový jednoduchý, zvláště když oni měli být první, to bylo zase na jejich hrdost. V kasárnách i ve městě měli sovětští vojáci k dispozici na 380 bytů. Jednání o odsunu probíhala na městském národním výboře, ale i přímo v kasárnách. Kdybychom zjistili, že nám něco jako hrozí, nebo že se s náma nebude jednat, no, tak jsme se mohli otočit a jít pryč. Já si myslím, že tenkrát nebyla situace taková, že by nás někde arestovali. No ale ne, já osobně jsem strach neměl. Neměl jsem strach, ale nebylo mi dobře po těle. Přímo na jedné z bývalých kasárenských budov byla odhalena pamětní deska. Připomínat bude 26. únor roku 1990, tedy den, kdy vojáci okupační armády opustili Frenštát pod Radhoštěm natrvalo.